to jenom z ramene. Jo? Nechce mi takhle schovat na hlavu. Pojďme tíště. A nechci tam schované, tak stáhni ramena a jenom do těch ramen. Dobře, drží. Perfektně. Hej dolů. Podívejte jenom na ten bálok. Vidíte tam, kde tam. Perfektně. Jdu dolů, jdu ten bálok, dívám se na něho. Padá mi. Díky, Peťo. Málo? Máš hled? A teď si mi dělám nějaký
jdete do středu, jo? Jdete do středu. Tak. Balon, co je mimo čáru, vás nezajímá. No? Pohybujete se? Pojďte, pojďte, pohyb, pohyb, pohyb. Jdete do sebe takhle strkat, tak. No? Ne, mě do ramen, do ramen. Dívejte, kde kdo je. Řeknu start, tak se každý uloví míč. Kdo neuloví míč, je strajda a dělá pět řeků. Připrav. Toto teď. A ještě, pokud jsem na téhle půlce, já musím uhovit míč druhé půlce. Hop! Kdo nemá pět řeků, výborně, hoďte to zpátky po trpě. Kdo všichni na zem, takhle čapnu. A vaším úkolem je držet ruce u sebe. Lokty u žeber, protože vy taky aulujete. Lokty u žeber, ty kur. Lokty u žeber, já se bych máte dvě kurky vrdu. A ty tady pojď, a dvoj žádek dolů. A pojďte, já můžete nazovat, já řeknu, ha, a zase se prvním. Kol hodíte, tak zachrata jak tato. Jo? Kdo spadne, chrota. Já takhle. Já. A ty tady do té chrota. Pojď, pojď! Dobře vy. Bera, ber ho! Dobře! Perfektní, pojďte do prostředí, ještě poslední, je? Děláte takovou, jakou měl. Na rukou, tady děvíš. Vaším úkolem je, abyste jakoby co nejvíce podlehli lidi. Dohala, pojď. Chodíte takhle? Pojď. O, já taky domů. A hledám dalšího. Ne, že se jeden balíčka domů, kde prostě toč. Ukáže někdo jiný to musí. Připrav se. Pozor. Pojď. Pamatujte si, že v životě podlízat není moc dobré. Ale tady jo. Tady můžete podlízat až do aleluja. Jestli můžete, tak pojďte na kolena. Asi odpočínem, ale zkusíme si to nastavit, jo? Pojďme na kolena. Pokud to cvičíte, prdíte do sámu, aha? Prostě něče kde otrstvo. Musíte vnímat, že pod rámen je to do kolena. To když zatlačíte do těch, do těch podlušte, nemusíte kde bude to. Měli by. Kdo ne, že to nehrává na kolena, nebo? Zvednu kolena po sáku. Cvičíte břicho? Jo. Jde si uvědomte, ty ramena, ty se ramena stáhnou. Vrátme tedy za plnou do šuplíku, když se ležeme na zemi. Tohle je nastavení, které je podobné dvou věcem. Tohle pozice. Skoro ta vaše bránková pozice. Co se dělá rychlost dynamiku je právě tady ta síla. Protože je to jenom uvolněný střed a při posunu celé přesanky těch děl. Musím volby nebo tak přesně vidět. Já kdo by tam nevyšel na malý střednictva. Pojď dodu. Kdo zvládne tak, že stáhne kuku, prostě zvedne zadek u někoho, loku v žebru, u já jeden klid, kde to vidí teď po zemi, to je mokon, takhle to všechno. Pozor, tohle není klid, dělejte. Ruky ty. Žebra, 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 žebra. Ano. Výborně, ty už pojďte, uvolni. Všeho takového se dnesku zkrátím, jeden klid, jednoduchý. Chcete to pokytnout, klesněte směšte. Teď si to dorobíte, tím můžete nazadit. Teď stáhněte pupek, máte stajení. A teď klesněte zadek po druhý, ze stropíku. Jenom vyježíte nohy, ale záda. Je záda, vytažení. Pak budou trošku, co to mělám, co budete
Nemůžeš to. Yeah.